Tak ahoj, máme tady další díl Školy boxu Roberta Rosenberga. Dneska jsem říkal, že se zaměříme na doplňky výživy, co by měl boxer brát, co by neměl brát. My jsme u nás ve fitku Eagles Fitness, což je, myslím si, na ty doplňky úplně nejlepší, protože tady je všechno, ale boxeři mají tu stravu trošku specifickou, funguje to trošku jinak než normálně. To znamená, spousta kulturistů si před tréninkem dává nějaký nakopávače, ať je to napalm nebo nějaký kofeinový tablety. Boxerům se to moc nedoporučuje, protože přece jenom tyhle ty věci trošku oblbujou mozek, nemáte tak rychlý reflexy, může se vám stát, že se vám občas zamotá hlava, přece jenom to přetížení, to prokrvení tam je daleko větší, takže to tělo to nemusí zvládat, proto před sparingama se nedoporučuje používat nějaký nakopávače vyloženě, protože to ochlabuje reflexy a ochlabuje to prostě veškeré věci. Naopak, co se určitě doporučuje před tréninkem, aminokyseliny BCAA, může před tréninkem si dát nějaký lehký sacharidák, jenom tak, aby jsme doplnili cukry, nebo ideálně dát si třeba banán. K tomu ještě musím říci, před tréninkem třeba já používám věci, které samozřejmě spalovat tuku, abych měl co nejmenší spotřebu, ale zase v malém množství beru to minimálně hodinu, hodinu a půl před tréninkem, aby právě v průběhu toho tréninku jsem nebyl zbytečně překrvený, nestoupal mi vysoko tlak, nestoupala mi zbytečně tepová frekvence. Potom po tréninku, co já doporučuji, někdo si bere ještě před tréninkem kreatin, já ho nedoporučuji pro mě, protože zbytečně zavodňuje, naopak používám bylinky na odvodňování. Po tréninku ideální je dát si znova BCAA, těsně po tom tréninku, a je dobrý si dát nějaký sacharidový nápoj, samozřejmě záleží, v jaké části přípravy jste. Měla by to být minimálně 70-80, pokud ale se snažíte víc schazovat, stačí 50%, nic nepotřebujete. Jinak večír určitě před spaním kasej, já používám teda ještě v noci Tribulus Teresis na zvýšení testosteronu nebo maku, která mě sice vyrovnává ty hladiny, ale pomáhá to držet nahoře. Pak snažím se používat něco na klouby, protože mám problémy s kolenama, takže nějaký Joy Fuel nebo cokoliv na klouby. Snažím se nějaký NOčko, to znamená, aby mi to dodávalo do krve co nejvíc kyslíku, aby to tělo pracovalo v té fázi, který by mělo co nejvíc. No a pak používám nějaké věci, jako třeba gely na odstraňování podkožního tuku a takové věci, protože chci se jí líbit ženským. A myslím si, že je zbytečný v tom boxu tahat takovýhle tukový polštáře, takže je lepší být hubenější, vstřícnější. Co se týče toho tréninku, ukážeme si v dalších dílech některý trénink, jak by měl probíhat trénink posilovně, nebo jak by to mělo vypadat. A na každý druh tréninku by samozřejmě měla být trošku jiná strava. Jinak, co se ještě té stravy týče, tak hodně jim Mumio, který vlastně mě čistí tělo, čistý propolis. Za to děkuju mým kamarádovi Danovi, že mi ho vozí, protože je to taky docela drahá záležitost. No a ještě používám po jídle třeba CLA, což je aminokyselina, nebo což je látka, která, není to aminokyselina, která vlastně rozpouští tuk v jídle, takže se nevstřebává tolik toho tuku do lidského těla. Jinak důležitá informace je potřeba hodně pít. Před tréninkem si můžete dát nějaký junťák, takhle když se podíváte, ideální junťák, máte tam nějaký vitamíny, máte tam nějaké aminokyseliny, máte tam karnitin, který pomáhá odbourávat ten tuk, do některých se dává ještě Q10, která zároveň pomáhá lepší činnosti srdce. Takže to si myslím, že je dobrý. Já si před tréninkem dávám ještě tekutý aminokyseliny, aby v průběhu tréninku stále dostávalo to tělo ty látky, které má. No a to je asi k té výživě všechno, jinak samozřejmě každý sportovec to má specificky, je dobrý to konzultovat s lékařem, co vám vyhovuje, co vám nevyhovuje. A podmínka je taková, že každému skutečně je potřeba dodávat ty živiny, je potřeba dodávat vitamíny, minerály. Já ještě teda speciálně používám jod, který zase je zvláštnost, stojí 0,0 nic peněz, přes toho lékaři strašně neradí předepisujou,
A poslední věc ještě, ač je to zakázaný nebo není to doporučovaný, tak doporučuju růstový hormon, který je dobrý po té 30, aspoň jednou do roka si píchnou, všude ve světě je to normální, jenom tady ne. Takže mějte se hezky, ahoj.